Já mám právo sedět! Vystupte! Okamžitě! Vypadněte, nebo vám pomůže. Tak zavolej! Vypadněte! Ne! Vypadněte se a migejte ven. A proč? Protože Kurva, ta svině tady měla kufr! vypadněte. Prosím, ten kanál si pošlete! Ten kanál si někam pošlete. Ty kanále, jeden zasraný, tluskej, zmizni! A vy jste hubené jak párátko, že jo? Podívej se na sebe! Ta svině tady měla kufr! Helejte se, promiňte, ale ta paní vám nic neudělala. Ta svině tady měla kufr! Jako doufám, že přijde řidič. No tak doufám, že přijde. Vy jste ho nedala dál! Ne, abyste prýš, nebo budete mít... Ne, nepůjdu! Volejte policii! Ne! Já se z vás neposeru! Volejte policii! Já mám právo sedět! Ale můžete A chovat se jak... Podívej se na sebe, ty tlustá svině! Dej mi po hubě, uvidíš, co bude. Dej mi po hubě, uvidíš, co bude. On vám někdo brzo Já povede. se z tebe neposeru! Ta svině tady měla věci! Víte co, madam? Běž do prdele, podívej se na sebe, ty tlustá svině! Víte co? Nesprávný. Dobrý, to máte za to! Nechceš se uklidit? Ty kurva, jedna zasraná věbaná! Za co mě napadáš, ty kurva jedna? Ty zmiňte! To je kvůli vám! Kvůli se na mě, ty svině jedna! Nechceš se uklidit, ty krávo? Jak to na mě napadla, ta svině? Nejfurt nadáváš. A proč? Že si platí místo? Do prdele! Ta svině vyjebaná, tady má kufr! A nechtěla mě půjčit se mnou! Ta kurva mě napadla! Chcete se uklidnit? Ta kurva mě napadla! Klidněte se, neurážíte jich. Ta kurva mě napadla! Klidněte se. Ta kurva mě napadla! Má právo na to, aby na mě sahla! Když urážíte jich všichni okolo, proč Jak to, aby ta kurva měla tady kufr? klidněte se, nebo vás vyvedu příště. Tady vyveď! Já ho vyvedu. Uvidíš! Ty svině jedna! Ta kurva mě napadla! Zavoláme policajti, dobrý, jdeme! Podle mě přišla. Já ti dám ty kurva jedna! To nebude si na tohle! Abych nepřijel za stávku, to je docela zajímavý. A co? Že jsem si koupila víno? Ty vole, vy kurvy zastrany vyjebaný slovenský. Ty vole, mě napadne a vy ještě držíte přitom, jo? Jste na mě plivla, madam, jo? Já jsem na vás plivla, pojď se ty čůžlo, tlustá svinská. Hele, ty... Tak půjdej mi znovu a půjdeš sedět, ty kurvo. Půjdeš sedět, jak jsem tady. Ty kurvo, ty jsi mě napadla. Dala si mi ránu do ucha. Ty kurvo, jedna zasraná vyjebaná. A ty svině, Pán Bůh tě potrestá. No, potrestáte na vás, jako jestli... Ty vyjebaná svině, zmizi. Zakrát to děláte. Vypadněte už. Hoj, Pozor, tak ty to kurvo jedna. No, taky to.